Buď domy, prosím potlesk. Tady srdíme velkou mimo ne proto, že jsme všichni nemocní. Někteří ano, ale ne všichni. V podstatě 30 let, a to s obří podporou státu a následně s podporou unijní. Do průmyslu, který je již od 90. let v soukromých rukou, proudili a proudí nadále stovky milionů korun na jeho ekologizaci. Jak mnozí vidíte, často jsem slyšela, nemluvte o tom, že v Ostravě je smog, protože tam děláte blbou reklamu svému městu. Prosím vás, to pak oni by si toho nevšimli, když sem přijedou jako na návštěvu, nebo jako hodně pěšky máme a